Takže dobré poledne, milí přátelé, kolegyně, kolegové, pěkně vás vítám. Ještě jednou se omlouvám za minulé pondělí, to jsem ležel v posteli, tak se nedal nic dělat. Vrátím se jenom stručně k tomu, o čem jsme mluvili před 14 dny, o tom, jak začali jsme s tím výkladem těch jaksi hlavních myšlenkových proudů, které měly sloužit nebo slouží zdůvodnění toho, těch etických nároků, požadavků. A začali jsme s tím principem rovnováhy, vyrovnání. Ten princip je založen, vede přirozeně k tomu, že po člověku něco vyžaduje, že mu klade nějaké pravidlo, například té rovnosti, spravedlnosti a tak dále. A tedy se často se také nazývá deontologický, od dei, deontos, to, co má, člověk má, to, co je povinnost nebo nárok na člověka. Ale už jsem se zmínil o tom, že vlastně tam by chyběl ten pozitivní motiv jednání. Ta princip rovnosti a vyrovnávání patří v naší terminologii do té oblasti morálky. A dnes bych se chtěl podívat na to, jak vypadá pozitivní motivace, ta škola, která klade důraz na pozitivní motivaci, stručně řečeno na lidské štěstí, že člověk nejedná, člověk jistě se řídí všelijakými pravidly, více nebo méně, ale nejedná kvůli těm pravidlům, která jsou mu jenom prostředkem, ale jedná kvůli nějakým cílům. Dělá kvůli tomu, že mu o něco jde. Dobrý, zdařilý život, řekl. A jedná se tedy o to, že motivací k jednání a k dobrému jednání nejsou jenom nějaká omezení, nějaké vnější nároky na to, jak to jednání má vypadat, ale také nějaké zaměření, čemu Paul Ricoeur říká vize. Vize, vidina, cíl. A to je tedy něco, co patří v té mé klasifikaci do oblasti etiky, tedy to hledání lepšího a nejlepšího. Tohle sledování cílů, k tomu je člověk už přirozeně vybaven. Člověk jako fyzická bytost rozlišuje příjemné a nepříjemné, rozlišuje slast, blaho a bolest, má nějaké náklonosti a nějaké averze. Takže už jako živočích, řekněme, člověk má jakési vodítko, něco chce a něco nechce. Za něčím jde a něčemu se vyhýbá nebo se tomu brání. A na tohle to navazuje také ta tradice, která se někdy říká eudaimonistická. To je aristotelský pojem. Aristoteles začíná výklad o etice tou slavnou větou, že všichni lidé touží po štěstí. A následuje jakýsi rozklad, rozbor toho, co se pod tím štěstím vlastně myslí. Ten pojem eudaimonie je patrně Aristotelův novotvar a velmi těžko se překládá. To eu znamená dobrý a ta daimonia je jakýsi stav mysli nebo stav, jak se člověk cítí, nebo takže by se dalo říct dobrá mysl, ale nemyslí se tím jenom nějaká veselost, znamená se to jakousi, řekněme, spokojenost se svým stavem, se sebou a tak dále. A Aristoteles vykládá, že každá živá bytost je charakterizována tím, že směřuje k nějakým cílům, nějakému cíli. A tyhle cíle, kterým Aristoteles mluví o entelechii, o tom jaksi
zacílení, zaměření všeho živého. Každý živý organismus, jak jsme už tady o tom mluvili, je svým způsobem orientován, zaměřen. Takže vyhledává vodu, vyhledává teplo, vyhledává potravu, vyhledává partnera a naopak utíká před požárem, před mrazem a tak dále. A je tedy, jak si je jako takový, je zaměřen k určitému druhu dokonalosti. Každá liška podle Aristotela jak si směřuje, se snaží ve svém životě realizovat ideál dokonalé lišky. A od toho je na světě. Takže každý živočich má jakýsi svůj specifický cíl. Jo, taková třeba velmi názorný obraz je nejenom to, jak se pohybují živočichové, ale i to, jak rostou rostliny. Se stromy v lese předhánějí do výšky a tak dále. To všechno jsou prvky jakéhosi přirozeného směřování, které je pro Aristotela zásadní v té jeho teorii. A hledá, tedy každý ten živočich hledá nějakou dokonalost, nějaký cíl a od toho je také, od toho řeckého telos je také enteles a entelechia, to znamená ta zacílenost, zaměřenost. Rozdíl je mezi člověkem a živočichy podle Aristotela v tom, že zatímco živočich má ten svůj cíl pevně daný, no, tak prostě mravenec má být dokonalý mravenec třeba. A tím to končí. Ale u člověka tím cílem je duše, o kterou je potřeba se stále starat a pečovat, a která nikdy není hotová. Takže člověk vlastně nemá takovýhle předem daný jasný cíl svého života. Ten cíl si musí hledat a jeho jaksi je zaručen jenom tím, že má právě duši, která to lepší, dobré a lepší a nejlepší hledá. A může to dělat zhruba řečeno trojím způsobem. V etice Nikomachovi Aristoteles rozlišuje trojí způsob života. První je ten, který hledá požitky, tak jako živočich. Tomu Aristoteles s neskrývaným pohrdáním říká život kupecký. Druhý je zaměřen na pocty, na slávu, na vynikání v očích druhých lidí. Tomu Aristoteles říká politický. To je politický život, který hledá, se snaží vynikat, zapsat se do paměti druhých, zanechat po sobě slavnou vzpomínku. A oba dva ovšem mají tu nevýhodu, že jsou velmi vratké a nemohou člověka nikdy úplně naplnit. A tedy podle Aristotela ten nejdokonalejší způsob života pro člověka je ten, který hledá poznání pravdy a kterému on říká samozřejmě filozofický. Nicméně platí, že ve všech těchto třech kategoriích, jsou samozřejmě velmi hrubé, člověk hledá nějaké štěstí a k tomu, aby ho mohl hledat, aby sám mohl hledat své štěstí, musí žít ve svobodné obci. To je důležitý důsledek toho aristotelského pojetí, že člověk nutně potřebuje žít ve svobodné obci, a to proto, aby mohl sledovat to své nejlepší. To nejlepší, co objevil, vymyslel, odkoukal a tak dále. Takže člověk zaprvé musí žít v obci, to už jsme slyšeli na začátku, ale zároveň potřebuje, aby v té obci měl svobodu, aby mohl ty své cíle sledovat. To je to, co později v takové jiné formulaci, třeba ty americké dokumenty
nazývají sledování štěstí, pursuit of happiness. V těch amerických dokumentech o lidských právech se vždycky mezi ty lidská práva se patří, se počítá také pursuit of happiness, to znamená sledování štěstí. Nebo. Samozřejmě, že tady by to chtělo, jako člověk by rád, nějak to trošku, to hledání lepšího a nejlepšího, bych chtěl nějak jaksi obsahově popsat. Ale tomu se Aristoteles brání. Mluví o tom, že dobro, ano, můžeme uvažovat o dobru, nebo musíme dokonce, ale vždycky je to znamená něco jako vynikající výkon, nadbytek těch nejlepších schopností duše a to trvalí. Takže on jaksi konsekventně v tom svém konceptu nepočítá s tím, že by člověku byl stanoven nějaký určitý cíl obsahový, tím jeho cílem, tím, k čemu je, co je smysl jeho existence, je právě ta péče o dokonalost duše nebo poznání. Na čem ovšem si dává záležet, je rozlišení toho běžného a toho vynikajícího. Přímo uvádí příklad, že mnoho lidí hraje na kytaru, ale ne jenom někteří jsou virtuózové. České slovo virtuos je z italštiny a je odvozeno od latinského virtus, to znamená cnost. Ta virtuozita neznamená jenom tu hbitost prstů, ale znamená skutečně jakousi dokonalost, která vyčnívá nad ten běžný průměr. A důležité je, že tím, že ji člověk praktikuje, že se tím řídí a že to vynikání jaksi cvičí, že se v tom zdokonaluje a věnuje se tomu a tráví s tím čas, energii, tak vzniká něco jako habitus, že člověk jaksi se mu to stává něčím samozřejmým, běžným, takže o tom ani moc neuvažuje, ale stále na tom pracuje. A to teprve je podle Aristotela cnost. Té cnosti budeme ještě mluvit v jiné souvislosti, tady dneska se do ní pouštět nebudu, ale to, že jaksi cílem, že člověk nemá ten cíl pevně daný, že ho musí hledat, je, myslím, docela důležitý jaksi přínos toho aristotelského pohledu do té teoretické etiky. A to zdůvodnění by pak bylo ten přirozené tíhnutí nebo sklon k lepšímu a nejlepšímu, je něco, co člověk má dovést na lidskou úroveň. A tím tedy zdokonalit, poličtit a tak dále. Na tuhletu myšlenku, že člověk hledá štěstí, do jisté míry převzal jiný směr, který řadím do téže skupiny, a to je to, čemu se moderně říká hedonismus. Řekněme epikurejství ve starověku. Hedonismus je odvozen od slova z řeckého hedone, což znamená blaženost, blaho, příjemný pocit, příjemný stav. V čem je rozdíl? Epikurejství je velmi zajímavá škola, myšlenková, starověká, která začíná vlastně současně s peripatetiky a s těmi, jsou aténskou klasikou, ale liší se tím, že
vychází z jakéhosi zásadního zklamání, že člověk jaksi nemůže ovlivnit chod své obce a tedy na ten veřejný život rezignuje. Podstatný rys toho epikurejství není jenom to, že hledá štěstí, ale to štěstí hledá individuálně, pokud možno nezávisle na tom, co se děje kolem něho. A tak epikurejství je často jaksi karikováno, jako kdyby se tam jednalo nějaké požitkářství. To u Epikura skutečně není. Epikuros byl propuštěný otrok, ale zřejmě později docela zámožný. Tu svoji školu nazýval zahradou a jeden takový pozdější, trošku legendární autor tvrdí, že tam na bráně bylo napsáno vstup cizinče. Čeká tě vlídný hostitel s hojností chleba a vody. Zde se totiž tvoje žádostivosti nebudou dráždit, nýbrž ukájet. Takže epikureismus je jaksi škola jakéhosi sebeomezení, rezignace jednak na ten veřejný život. O epikurejcích se dokonce i z jejich spisů dá dovodit, že se vyhýbali veřejnému životu, dokonce na některých místech se nechtěli ani ženit, se vyhýbat všem možným závazkům. A jak jsem řekl, rezignují na ten veřejný život. A cesta k tomu štěstí je vlastně zase jaksi pozoruhodná tím, že nevyžaduje nic vnějšího a že podle Epikura a jeho žáků jí má člověk v rukou, je mu k dispozici. Spočívá v tom, že se zaprvé má zbavit strachu, zejména strachu z bohů a ze smrti. A za druhé se má omezit a přizpůsobit. Epikurejec po nikom nic nevyžaduje, ale epikurejství mu také nic mu neslibuje. Epikurejec se na nic netěší a ničeho se nebojí nebo nemá se bát. V té souvislosti zbavit se strachu z bohu a smrti patří také ten slavný epikurejský, řekněme, spíš sofisma, říká, že smrt pro člověka nemá žádný význam, protože dokud žije, tak tu žádná smrt není a když umře, tak už zase není on, takže se není cestou smrti nikdy nesetká. To je samozřejmě sofisma, protože člověk se ze smrtí setkává právě ve smrti těch druhých. A na tom je jenom vidět, jak ten recept je jako to přísné oddělení od všeho kolem, od všech vazeb, závazků, souvislostí a tak dále. A kdyby no. Tady ten epikurejský ideál má paralely zejména na Dalekém východě. Z Buddhy se cituje taková věta. Štěstí je osamělost spokojeného, který uslyšel a nahlédl učení. Odstranit vědomí sebe je věru to největší štěstí. No tak to je program toho jakoby stažení se do sebe, zbavení se všech vnějších závislostí, pokud možno, a s tím samozřejmě také jaksi se vyhýbat všemu, co by člověka mohlo klást nějaké nároky, nějakou odpovědnost a tak dále. A samozřejmě se nedá nic dělat, ale tomu, když čtete ty epikurejské texty, tak
Oni zcela samozřejmě předpokládají, že je tam hojnost chleba a vody, ale kdo ji obstarává, o tom tam není žádná řeč. Z Epikurovy závěti víme, že Epikuros měl otroky a ti se o to blaho těch účastníků v té zahradě zřejmě museli postarat, i když bylo velmi skromné. Zrovna tak ten epikurejský pohled jak si předpokládá, že si tohle je možné dovolit. Nejenom, řekněme, materiálně, jakože na to má nějaké prostředky, ale také z hlediska třeba bezpečnosti. Jo, ta zahrada je možná jenom tam, kde je bezpečí. A ta jaksi otevřená náruč, vstup cizinče, čeká tě vlídný hostitel, předpokládá, že je tam bezpečno, že ten hostitel se těch hostů nemusí bát a tak dále a tak dále. A jistou výjimkou, řekl jsem, že epikureismus, ta strategie nebo ta technika spočívá v tom zbavovat se závazků a vztahů na venek, možná s jedinou výjimkou, a to je přátelství. Přátelství se i v epikureismu, jako v celé vrcholné antice, hodnotí velmi vysoko. A to proto, že to je vztah a zároveň vztah, který na člověka neklade velké nároky. Ale když si uvědomíme, že ten epikurejský ideál předpokládá právě to jakési bezpečí, určitou zámožnost, nebo jaksi, že lidé netrpí hladem a žízní, že tak dále, tak a přitom se o tohle vůbec nezajímají v tom svém teoretickém uvažování, tak přece jenom je to svého druhu jakýsi společenský parazitismus, který předpokládá, že tyhle ty nezbytné a pracné věci mu obstará někdo jiný. Takže v epikurismu se často najde zdůraznění třeba lidské rovnosti. A Epikuros sám, jak jsem řekl, byl člověk, který pochází velmi nízkého původu. A přece jako s tou rovností, doví, jak je to s tou rovností, protože ti jeho otroci ovšem nemohli jenom jaksi se radovat v zahradě, ale museli se postarat o tu hojnost chleba a vody. Tak no, z těchto důvodů, na rozdíl od jak tedy těch představ spravedlnosti, vyvážení, rovnosti, tak také té blaženosti nebo štěstí, které v jisté formě převzalo potom křesťanství, tak epikureismus zcela zásadně odmítal. A to právě proto, že se snaží jaksi ignorovat druhé lidi, že se snaží zbavit té sociální stránky lidského života a hledat štěstí sám pro sebe a sám v sobě. Ten v tom křesťanském ideálu se také mluví o blaženosti, o štěstí, o záchraně a spáse, ale vypadají úplně jinak. Nemůže si je člověk nikdy sám zařídit, ale může jenom přijmout, dostat. Neumí si je představit a co je hlavní, na cestě k téhle štěstí není možné obejít, vynechat ty druhé lidi. Tak to je důvod, proč epikureismus, jak si křesťanství zcela zásadně odmítalo, na rozdíl od většiny těch ostatních starověkých směrů, které té či oné podobě nějak tolerovalo nebo se jimi je z části převzalo. Ten vlastně epikurejský názor na svět se znovu objevil až vlastně v humanismu, a to v podobě plné lidské autonomie. Tak, jak ho najdete nejvýrazně vyjádřeno třeba u Pika Mirandoli v té slavné
chvále na člověka, anebo u Danta v Božské komedii. Z té Božské komedie jenom ocituju takový verš, který se mi zdá, že je taková jakási jedno z prvních programových vyhlášení humanismu, a je to vlastně jakýsi radikální program novověku. Možná asi víte, Božská komedie má tři části, kde ta první je peklo, kde Danta nebo poutníka doprovází Vergilius, římský básník, kterého si křesťané velmi vážili, a který mu dělá průvodce. A když s ním projde peklo, tak teď se s ním Vergilius musí rozloučit, protože jako pohan do nebe nesmí, nemůže, a tak se loučí s poutníkem a říká mu následující věty. Nečekej, že ti řeknu víc, či poradím. Tvá vůle je svobodná, je pravá a zdravá. Tou se máš řídit. Proto ti dávám korunu i mitru, vládu nad sebou. Tak Vergilius se s ním loučí, teď už musíš jít dál, musíš jít sám, ale to, co mu může jakoby říct na cestu, je to, že se má bez výjimky řídit vlastní svobodnou vůlí, která je pravá a zdravá. Na rozdíl od té tradiční křesťanské myšlenky, že lidská vůle je problematická, vlastně jaksi má spíš sklon ke zlému, tady se vyjadřuje to přesvědčení, že lidská vůle je pravá a zdravá, tou se má řídit, a k tomu dostává jaksi atributy suverenity ve světském i v duchovním smyslu. To je ta věta, dávám ti korunu i mitru, vládu nad sebou. Ty sám máš plnou vládu nad sebou, nikdo, nikoho nemusíš poslouchat, tvoje vůle je to pravé vodítko a máš jako svobodný, autonomní člověk, máš na hlavě tedy korunu, seš panovník a zároveň mitru, tedy tu duchovní svrchovanost. Tohle samozřejmě, že v tom italském humanismu, jaksi italský humanismus dlouho je hnutí určitých vrstev. To není něco, co by příliš jaksi zahrnovalo všechny lidi. Je to hnutí městské, a ve městech je to, řekněme, hnutí středních vrstev nebo vzdělaných středních vrstev. Venkované ani šlechta toho účastní jaksi okrajově. Nicméně tohleto radikální prohlášení, ono je pak vyjádřeno právě u Mirandoli o 100-200 let později, jaksi explicitněji, ale myslím, že v tom Dantovi je to řečeno jako mimořádně zřetelně a ostře. A tohle skutečně byl jakýsi neúplně přiznaný program toho renesančního humanismu, zejména v Itálii, počínaje už tím 14. stoletím. A je to právě to, co také vyvolalo reakci například Luterovu. Právě tahleta svévole, to, čemu Luther říká svévole, je něco, co ho děsilo. A je třeba říct, že opravdu tam, kde se tenhleten nárok hodně prosadil, tak okamžitě vedl k těžkým konfliktům. Ta italská společnost
15. a 16. století je plná občanských válek. Ostatně Dante sám tím byl velmi postižen. A Luther proti tomu, jak si zdůrazňuje, ten křesťanský prvek lidské jaksi provinilosti nebo aspoň křehkosti. Ten humanistický pohled na sebe a na svět řadím do souvislosti toho hedonismu a epikurejství, ne proto, že by to bylo nějaké extrémní požitkářství. To není charakteristické. Charakteristické je to, že člověk má své štěstí plně v rukou, nemůže nic jiného očekávat, venčí nemá nic očekávat, všechno, co je mimo mé možnosti, se mě nemusí vůbec týkat. To je taková důležitá epikurejská zásada. Co nemůžeš ovlivnit, to se tě netýká. S tím si nemusíš lámat hlavu. Viděli jsme to na tom Epikurovu požadavku, jak si vyrovnat se s tím, co je, nebo jak jinde říká, chtěj to, co je, a nechtěj to, co není, a budeš šťastný. To je Epikuros. Na evropském kontinentě se tedy ten humanistický epikureismus moc neprosadil. Určoval do jisté míry život šlechty nebo těch bohatších vzdělanců po jistou dobu, ale se nemohl nikdy stát jakoby většinovým životním postojem. Už proto, že, jak si předpokládá, tu autonomii, tu nezávislost hospodářskou a tak dále. Ale a naopak v Evropě v novověku v jisté reakci, nejenom luterské, reakci na ten renesanční humanismus, převládá spíš jakási nálada asketická a zároveň pesimistická. Vidíte od 15. století, to vidíte krásně na výtvarném umění, jak si to jsou dva různé světy. Tohle všem neplatí pro Anglii nebo anglicky mluvící svět tehdejší, kde jak si ani humanismus, ani ta přísná reformace se nikdy úplně neprosadila. A tak do téže souvislosti zařazuju i tu tradici, které se většinou říká utilitarismus. Utilitarismus, stručně řečeno, beru definici Francise Hutchesona, nejlepší jednání je to, které přináší největší štěstí největšímu počtu lidí. Vidíte, že utilitarismus se výrazně liší od epikurejství tím, že uvažuje ne o vlastním štěstí, ale o štěstí co největšího počtu lidí. Není na něm nic z toho individualismu epikurejského. Ale zároveň klade důraz právě na to štěstí, na to dobře se cítit, na tu eudaimonii, jak tomu říká Aristoteles. A dokonce se jí snaží nějak měřit a jakoby vyhodnocovat. Jo? Co největší štěstí, co největšímu počtu lidí. Jako kdybyste mohli říct, každý člověk, ty máš 7 štěstí, a ty máš 8, ty máš 4, ty máš 15, tak se to sečte, podělí a je to. Jo? Vynásobí se to počtem lidí a jsme tam.
Tak jo, i tohle tam dokonce je, už u Hutchesona je představa, že by se to dalo měřit, nebo je v tom, ta tradice utilitaristická je významná dodnes, stále je jakoby živá, zejména v těch anglosaských zemích. A její jaksi princip je v tom, že kvalita rozhodování a jednání se hodnotí podle výsledku. Důležité je v každé lidské činnosti, důležité je, jaký to má důsledek, k čemu to vede, co to způsobí. Takhle si to představuje ty velcí zakladatelé utilitarismu, dejme tomu Adam Smith nebo Jeremy Bentham. Jeremy Bentham je zvlášť zajímavý, to byl takový spouk, velice originální muž, který se snažil radikálně reformovat lidskou společnost, a to velmi prakticky. Zakládal školy, ostře kritizoval univerzity, protože to, co se tam učí, je k ničemu. Bentham totiž sám nikdy nedostudoval, ale tu Cambridgeskou univerzitu, kam docházel, tu tedy pojednal velmi ostře. A z těch mezi ty reformní snahy, on byl trošku podivín, měl spoustu velmi zajímavých nápadů. Je to jeden z prvních, kdo se zastává práv žen, kdo odmítá trest smrti, odmítá mučení a tak dále. Ale přece jenom měl jaksi ty představy podivné, takže v té škole, kterou založil, je jeho mumie dodnes vystavena ve skříni. Od jisté doby se dveře té skříně jsou spíše zavřené. Ale za těmi dveřmi je Bentham, jsou tělesné pozůstatky Benthamovy v šatech s voskovou hlavou, až ta hlava se nějak pokazila. Ale je tam on sám, jak si sedí, a dřív to bylo tak, že ta skříň byla otevřená a žáci ve škole chodili kolem něho. Si ho pozdravili třeba, nebo tak. Tak to je jenom taková jako anekdotka k tomu, co to... Ale Bentham stojí za čtení, protože skutečně uvažoval velice, velice střízlivě, velice jaksi účinlivě, tak, aby co nejlépe, aby co nejvíc vylepšil lidský život v té společnosti, jakou znal. Nicméně, a musí se říct, že právě tedy i Smith, i Bentham, a i podobní jako Hutchesson nebo konec konců i Locke, se zasloužili o zlepšení lidského údělu, nepochybně. Nicméně jako teoretický základ je ten princip nejlepšího jednání, toho jednání, které má přinášet největší štěstí největšímu počtu lidí, je hodně problematický. Jenom zdánlivě vypadá jako něco, co se dá spočítat. Ve skutečnosti to má, kam se podíváte, všechno je problém. Tak předně je problém, jak měřit štěstí. A už velmi brzy po založení už nastaly velké spory mezi utilitaristy, co se tím vlastně myslí. Na jedné straně je taková ta primitivní představa, že to znamená, aby se měli dobře, aby měli co nejvíc peněz a tak dále, co nejméně bolestí. Ale na druhé straně už třeba John Stuart Mill, velký utilitarista, tu představu koriguje v tom, že se nejedná o nějaký požitek, nýbrž o dobrý život. Často se cituje z Milla ta věta, lepší být nešťastný Sokrates než šťastné prase. Tak, no, takže ti jeho následovníci se snažili ten pojem jakoby rozšířit. Nicméně s tím zároveň ho zbavili té jeho hlavní přednosti, totiž té operativnosti. Jo? Jakmile, jo, když by se to počítalo jako, já nevím, třeba HDP, no tak to se dá měřit. Jestli, jak souvisí HDP se štěstím, je jiná věc, ale když bychom přistoupili na to, že
co největší štěstí a ADP, tak se to dá měřit. Dá se to sledovat, dá se říkat, jestli roste nebo klesá, jak je v jakých částech společnosti a tak dále. Jakmile se řekne, že to je dobrý život, tak ten už se měřit nedá vůbec. A tedy ta iluze té operativnosti s tím se ztrácí. Ale i kdybychom tohle vynechali, tak samo to hodnocení podle výsledku, ta představa, že jednání se má hodnotit podle výsledku, je také velmi, velmi komplikovaná. Předně to znamená, že to se vždycky dá hodnotit jenom do minulosti. A protože člověk to hodnocení potřebuje ve chvíli, kdy se teprve rozhoduje, tak mu tohle hodnocení moc platné není, že? Vy fakticky umíte zhodnotit důsledky nějakého jednání až po nějaké době. A teď už není jasné, po jaké době se to má dělat. Když si vezmete nějakou operaci, někomu uříznou slepé střevo, no tak ta činnost má ve chvíli po té operaci má jenom sama negativa, ten člověk musí ležet v posteli, bolí ho to a nemůže jíst a tak dále. A teprve po určité době by se dalo říct, že ten výsledek je pozitivní. Takže už samo to určení, jako kdy se má ten výsledek vyhodnotit, vůbec není jednoznačný. A jak jsem řekl, právě tím, že se to opírá o to hodnocení minulého, tak je to, jaksi, to nemá příliš velký význam pro budoucí, protože to se teprve ukáže, jaké budou důsledky toho jednání, ke kterému se právě člověk rozhoduje. No a konec konců, jako kdybychom ho vzali do důsledku, tak nakonec z toho plyne taková zásada, řekněme, účel světí prostředky. Poněvadž jaksi ty důsledky ospravedlňují i ty použité prostředky. V těch použitých prostředcích tam není nic. Tam jenom, že jde o to, aby bylo co největší štěstí největšímu počtu lidí. A jakými prostředky se toho dosáhlo, tam není. A jaksi v důsledku by se dalo říct, že tedy ten utilitarismus doveden do extrému říká, že účel světí prostředky. Utilitarismus byl ve své době, tedy zejména v 19. století, nesmírně rozšířený a dodnes má řadu následovníků v různých odvětvích. Samozřejmě jeho těžiště je v těch anglosaských zemích a mezi ty významné utilitaristy patří třeba William James, už se jmenoval John Stuart Milla, John Dewey, ale z lidí nedávno zemřelých třeba také Richard Rorty. Ale v 19. století mezi vlastně se blízký je třeba Clement Brentano, učitel Masarykův, vlastně pozitivista. A takových lidí byla celá řada. Tou podstatnou kvalitou utilitarismu, řekl bych, je důraz na vlastní jednání. On totiž jaksi člověka nutí, aby si všímal toho, co se mu nelíbí a snažil se s tím něco udělat. To je to, co na tom imponovalo také Masarykovi. Nicméně to hodnocení podle důsledků, tomu se v moderní, v současné diskusi většinou říká konsekvencialismus. Američani mají takovou zálibu v nálepkách, i když jsou hodně krkolomné, takže konsekvencialismus. Jo.
tak tam z toho plyne to účel světí prostředky a proto se velmi brzy, už kolem roku 1900, se celá řada myslitelů právě i v té Anglii postavila proti němu. Zmiňuju George E. Moora, takového vlivného cambridgeského autora, který naopak jaksi trval na tom, že pojem dobra se nedá ničím nahradit. Dobro se nedá nahradit největším štěstím největšího počtu lidí. A to má to takový zajímavý logický argument, argument otevřené otázky. Takže, jak říká Moore, můžeme říct, že něco je příjemné, je to slast, ale můžeme se vždycky zeptat, že jestli je dobrá. Můžeme říct, že to, či ono je užitečné, prospěšné a tak dále, ale vždycky ještě kromě toho můžeme říct, jestli je to dobré, čili to dobrý není synonymum toho příjemný, prospěšný a tak dále. Na ten v moderní době, tedy od poloviny 20. století, řekněme, se utilitarismus vyvinul do několika různých větví, spíše akademického významu, ty se vyskytují v těch časopisických debatách, v amerických časopisech, navenek příliš významné nejsou. Významná je taková varianta, které se někdy říká negativní utilitarismus. Jedním z problémů utilitarismu totiž je, že říká největší štěstí největšímu počtu lidí. Ale co, když tam žádné štěstí není? Jak hodnotit jednání, které chce zabrat, které zabraňuje epidemii, nebo snaží se bojovat proti nemoci nebo proti nějakému neštěstí, kde se o štěstí nedá mluvit. A kde tedy... Takže ten negativní utilitarismus se snaží do toho hodnocení zahrnout také nejenom tedy štěstí, ale také neštěstí, utrpení. A snaží se tu maximu nebo ten princip formulovat obráceně. Zmenšovat utrpení, odstraňovat. To je myšlenka, kterou jeden z prvních vyslovil Karl Popper. A má určitý význam, dnes stále se s ní pracuje. Ovšem, zase, když se podíváte blíž na to, co to znamená odstraňovat utrpení, tak dojde k tomu, že jenom jeden jediný způsob, jak se definitivně zbavit utrpení, a to je zabít se. Jenom mrtvý člověk je bezpečný proti jakémukoliv utrpení. A tohle je důsledek, ke kterému dospěli třeba ten známý Peter Singer, který je výrazným zastáncem eutanázie a vůbec jako likvidace života, jak on říká, nekvalitního nebo neperspektivního života. To je, jestli tohle je jako, jakoby, myslím, že tohle si příliš neuvědomil, rozhodně o tomhle důsledku u něj není slovo. A zdá se mi, že je spíš protismyslný. Že odstraňovat utrpení nemůže být program lidského života. Jakkoliv odstraňovat utrpení k tomu lidskému životu nutně patří. Že člověk samozřejmě se snaží odstraňovat utrpení vlastní a pokud možno i těch ostatních, ale nemůže to takhle, nemůže se to formulovat jako poslední kritérium dobrého života.
právě z tohohle důvodu, že tak dnes víme, že v jisté formy utrpení jsou pro ten život podstatné. Když člověka bolej zuby, tak je to hrozný, ale je to něco, co mu ho upozorní, že má navštívit zubaře. Kdyby ho neboleli, tak si toho všimne, až když mu vypadají. A tak dále, a tak dále. To utrpení je jakási zpětná vazba životní. To vůbec neznamená, že by se mělo utrpení lidem způsobovat, ale také ne každá forma odstraňování utrpení je dobrá. Když člověk místo aby navštívil zubaře, tak poliká prášky, tak si tím jistě škodí. Tak to je negativní utilitarismus. Tak tohle bylo takových pár forem, kterými v těch dějinách západního myšlení prošla ta myšlenka štěstí a blaženosti jako vůdčí myšlenka dobrého jednání. Protože dobré jednání je to, které tak či onak vede k nějakému štěstí, k nějaké blaženosti, nebo ještě možná lépe, tomu aristotelské eudaimonia, to znamená k té vyrovnané spokojenosti se životem. Já se teď pokusím, protože jsme meškali, tak já tady mám ještě chvíli času, myslím. Jak to máme? Ano, že mám ještě půl hodiny, to je výborné. Tak já se pokusím ještě zvládnout další takovou školu, která zase přistupuje k té otázce jinak. A sice tak, že klade důraz na sebereflexi člověka. Na to, jak člověk se sám dívá sám na sebe. A pro jednoduchost ji budu charakterizovat takovými třemi pojmy. To je pojem cti, čest, pojem svědomí a pojem duše. To je zase něco, co známe už ze starověku. Zase budu citovat Platona, Budhu a další, a zejména ale stoiky a platoniky. Viděli jsme, že v těch předchozích variantách, v té první, se tím je dobré jednání, je to, které vede k nějakému vyrovnání, neruší rovnost, které jaksi kompenzuje, pokud nějaká nerovnost vznikla a tak dále. Druhé je to, že druhá ta myšlenka byla ta, že člověk hledá štěstí, hledá blaženost, hledá tu duševní pohodu, bychom řekli, a nebo hledá dobrý, lepší a nejlepší způsob života. Ale v obou případech se jaksi ten člověk dívá spíš mimo sebe. To, o co tady teď půjde, je pohled sám na sebe, dovnitř. Jakési reflexy, která nutně předpokládá, že jsem nějaký já sám. To je něco, co nám dnes připadá jako samozřejmost, ačkoliv víme, že tenhle objev sebe sama vlastně lidé udělali až téměř v historické době, kdy začali chápat, že každý člověk sám v sobě je jakási osoba, jakýsi svébytný celek s určitými cíly a s určitým tvarem specifickým.
ten objev nitra, lidského nitra, totiž toho, že já mám nějaké své nitro, něco, co si já myslím, a co mě činí individuem, jedincem, osobou, ten vzniká patrně v poezii, a to už na samém začátku historické doby. V čínských básních, u řeckých básníků se s ní setkáte, velmi výrazně se objevuje v eposu o Gilgamešovi, kde jaksi jádrem toho příběhu je zděšení toho hlavního hrdiny nad smrtí jeho přítele. No, tak to je taková typická konfliktní situace toho nitra. V tom nitru jsme přátelé a teď najednou ten přítel tu není. Nemluví, nehýbe se, nedýchá. A z toho velmi rychle si ten hrdina odvodí, totéž čeká i mě. Já také jednou nebudu mluvit, nebudu dýchat, budu mrtvý. A tady jak si začíná ta úvaha o nějakém já, o nějaké, anebo ještě lépe o sobě, jakožto specifickém celku, který se dá rozložit na všelijaké aspekty. Má nějaký aspekt fyzický, ten viditelný, má nějaký aspekt toho pro sebe, má aspekt nějakého trvání, paměti, zkušenosti, která ho tvoří, a má také nějaký prvek toho vztahu ke druhým. Tohle všechno se objevuje v určité době a projevuje se na tom, že v tom, že i ty etické otázky dostávají docela jinou povahu. Ukážu to na příkladu cti. Ta čest a cnost. Čest je to, co člověka ctí v češtině. Je to to, proč si člověka druzí lidé váží. Ten latinský ekvivalent virtus vlastně etymologicky znamená mužnost, statečnost. A skutečně statečnost, věrnost, poctivost jsou takové klasické cnosti, v kterých se projevuje individu, osoba, jednotlivý člověk. Těžko může být houf, těžko může být statečný nebo poctivý. To jsou jednotliví lidé. A ta čest se projevuje právě tam, kde člověk se dívá sám na sebe kriticky a hodnotí sám své vlastní činy. To je něco, co třeba ještě v homérských bájích skoro nenajdete. Ano, je tam věrná Penelope a ctivý Odysseus, ale přitom, když se něco děje, tak Homer to zpravidla hodnotí tak, že když se člověk nějak rozhodne, překvapivě něco nečekaného udělá, tak Homer to zpravidla hodnotí, takže to do něho jakoby nalili nějací bohové. To ne on, ale objevila se Athéna a šoupla mu do hlavy tuhle myšlenku. Teď začal něco dělat. Takže ještě Homer jaksi nepovažuje člověka za původce svých jednání. Člověk prostě nějak je a teď přiletí nějaké božstvo a něco mu šoupne do hlavy a on teď něco udělá. Ačkoliv, a sám se tomu třeba diví, co udělá. Jo, prostě se třeba strašně rozčílí a něco provede a pak si říká, no teď já jsem, najednou jsem byl bez sebe. Já jsem byl jakoby, nebyl jsem to já, kdo se rozčílil, kdo zabil toho a onoho. Takže tam ještě pořád není to jakoby objev
té osoby, která si něco rozhoduje, má nějakou svobodu, chcete-li, a která také pak zodpovídá za to, co udělá a neudělá. A může tedy říct, já nic, já muzikant, to byla Pallas Athéna. Tohle se právě mění v té době, která se někdy nazývá osovou dobou, kde právě se najednou kde se najednou vynoří německý klasický filolog Snell, tomu říká objev duše. Entdeckung des Geistes, objev ducha. Entdeckung des Geistes. Snell to ukazuje právě na těch řeckých textech. Ta hranice podle něho vede někde mezi Homérem a Hesiodem a tím spíš pak těmi dalšími, protože naopak v řecké tragédii už ta osoba vystupuje velice vehementně, velice výrazně do popředí. To jsou jednající osoby a jejich vnitřní konflikty. Protože jakmile se objeví osoba a řekne se to, ona si za to může, no tak se objeví také vnitřní konflikty, které jsou látka prakticky všech antických tragédií. Antické divadlo je divadlo konfliktu. Můžeme tu proměnu můžeme sledovat třeba právě na tom pojmu cti. Pro starší společnosti a do jisté míry až do dneška v určitých okruzích a v určitých souvislostech čest je něco vnějškového, co člověku dávají ti druzí. Proto, no, tak klasicky, když vojáci dávají k poctě zbraň, tak jak si vyjadřují čest, ale co si při tom myslí, může být každému jedno. Prostě zarachotí flintama a udělají jakousi taneční figuru. Můžeme říct, je pro mě čest, že jste mě pozvali tam a tam, jo, tak to je ta čest, kterou vám prokazují ti ostatní. Ona pochopitelně, jo, patří k ní všechny možné jaksi, ocenění, vnější chvála nebo tak. Ale vedle toho se od jisté doby objevuje také ta čest, kterou vlastně si člověk musí hlídat sám. Čest, která znamená, jak obstojí ve svém vlastním hodnocení. No, tak dnes je pro nás spíš samozřejmé, že člověk může udělat nějakou hanebnost a udělá ji tak šikovně, že si toho nikdo nevšimne, ale on sám si toho všimne. On sám ve svých očích, i když tu čest jaksi nestratil u těch druhých, tak ji ztratil sám u sebe. Protože prostě selhal, něco, někoho podvedl nebo udělal nějakou jinou ničemnost. Takže a teď s tímhletím souvisí, že si, pokud se čest chápe jako něco vnějšího, tak je také zajímavé, jak ji lidé hájí. Až do ve vojenských důstojnických kruzích až do 20. století bylo samozřejmé, že když důstojník někoho jiného důstojníka urazil, tak s ním musel jít na souboj, protože musel jakoby navenek obhájit svoji statečnost, že mu na něčem záleží víc než na životě a tedy se musel jaksi pustit do toho, do souboje, kde vsadil život v podstatě do náhody. Že? Tak, ať už to bylo jakkoliv, ať už šermovali nebo stříleli. No a pak jsou takové věci jako ruská ruleta, že? Kde je to úplně náhoda, jestli člověk přežije nebo nepřežije. A jde vlastně jenom o to, že musí předvést, že se nelpí na životě.
tak to je pořád, jak si to patří do té souvislosti té vnějškové cti, kde se o něm může říct všecko možný, ale nemůže říct, že je zbabělec. Ale pro jaksi vnitřně chápanou cnost ten souboj neznamená vůbec nic. Ten člověk nic, ta cnost nebo to dobré svědomí si člověk nezískává takovýmhle střeštěnostmi, ale něčím úplně jiným. A když selže, tak má ze sebou jaksi trvalý problém, jak víme z Platonových dialogů. Ta vnějšková cnost se získává především statečností, hrdinstvím, získává se také štědrostí a s tím nějak souvisí představa vznešenosti, co se učili mladí šlechtici, že šlechtický stav zavazuje k tomu, aby se nějak choval. Tím vším se myslí zase nějaké vnější chování, vnější jednání. A naopak ten opak, ta hanba, nebo to, čím člověk tu čest ztrácí, je zase něco, co ty staré společnosti chápali jako něco vnějšího. Ztratit čest znamenalo buď zbabělost, nevěru a tak dále. Když to moderní člověk, pokud se stydí, tak se stydí za jiné věci. Stydí se za právě za ty věci, které ti ostatní nevidí. Na tomhle objevu cnosti a cti, nebo chcete-li svědomí, staví z těch významných praktických filozofií stoicismus. Stoicismus je pozdně antický hnutí filozofické, jakýsi protějšek k epikureismu, o kterém jsem mluvil před chvílí, který stoa a epikureismus se sobě v určitých věcech podobají, ale zatímco epikureismus klade důraz na ten dobrý pocit životní, tak stoa klade důraz na cnost a svědomí, na jakési hrdinství, sebeovládání, autonomii, na to, že cílem člověka musí být to, že se sám ovládá, nikdo s ním nemůže hnout a nikdo s jeho autonomii nemůže také otřást, nemůže jí ohrozit. Co se mě týká z hlediska mravního, jsou jenom věci, které byly a jsou v mé moci. Už jsem zmiňoval v souvislosti s epikurismem, nechtěj, co není, a chtěj, co je, a budeš spokojený. A přitom to není fatalismus, to neznamená, že je to jedno. Člověk má tohleto rozhodnutí, má člověk v rukou a může jaksi se přistoupit na to, že chce to, co je. Podobně jako epikureismus, vlastně ani stoicismus, nic z vnějšího nečeká. Ale také v důsledku toho se také nemůže na nic moc těšit. Je vlastně studený, je do značné míry asketický, ale klade obrovský důraz na individuální svobodu, rovnost a odpovědnost. A v tom je radikálně liší od epikureismu, protože vidí tu jaksi lidské štěstí nebo lidskou dokonalost, vidí právě v tom, že se člověk stará o ty ostatní.
že chápe ty druhé jako sobě rovné, trvá na tom, že mají být stejně svobodní jako já a přebírá, je ochoten za ně přebírat odpovědnost. Tenhle ten důraz na individuální svobodu je potom, a podobně jako epikurejci byli také stoici, byli lidé účinliví. To nebyli snílci, kteří by jenom o něčem přemýšleli, ale snažili se to udělat. Takový, řekněme, slavný příklad je Marcus Antonius, římský císař. No a když jeden z jeho nástupců, císař Caracalla ve 3. století, udělil všem svobodným lidem v celé římské říši občanství, tak to byl výrazný, to byl výraz toho stoického programu. Všichni jsou si rovni tím, že jsou občané. To byl obrovský krok, velkorysý, na kterém dodnes ten jeden z takových pilířů toho, čemu říkáme někdy evropské hodnoty. Ale ta svoboda a rovnost a samozřejmě s tím spojená odpovědnost. Někteří stoici to jak si dělají hodně radikálně ve smyslu jakéhosi asketismu. Tady jsem si vypsal takový citát ze Seneky. Rozhodně má být duše odvrácena od všeho vnějšího a pohřížena sama do sebe. Sobě ať důvěřuje, v sobě se raduje. A z tohohle se pak odvozuje, tak v téhle funkci nebo v téhle poloze stoicismus silně ovlivnil křesťanství, možná chcete-li židovství, z té kombinace stoicismu a židovství, možná jo, to jsou složky, z kterých vzniklo křesťanství, ne jediné, ale důležité, protože právě stoicismus zdůrazňuje určité jaksi vnitřní statečnost, klade extrémní důraz na vlastní svědomí, jak člověk obstojí sám před sebou, a v důsledcích vede k jakémusi sebeovezení co do životního způsobu a tak dále. A z toho také plývá potom taková ta starokřesťanská askeze a konec konců ještě středověcí mystici často prozrazují silný vliv stoický, třeba Eckhart. Eckhartova představa, Eckhartovy úvahy o mravnosti jsou vlastně stoické. Je jistě pravda, stoicismus na stoicismu je celá řada věcí velmi sympatických i dnes. Především tedy ten důraz na lidskou svobodu a rovnost. Ale také důraz na to, že člověk musí mít jakousi míru statečnosti, odvahy. Že člověk, který se jenom bojí, nikdy nemůže dobře obstát. Že v životu patří jistá, řekněme, statečnost, nebo ne-li dokonce hrdinství. A kritiku toho stoicismu asi nejlépe, já jsem si tady poznamenal z Blaise Pascala, to je velmi trefná poznámka. Pascal říká, stoici se domnívají, že člověk může vždycky dělat to, co ve skutečnosti může udělat jenom občas. Pascalova kritika říká, to, co je na stoicismu problematické, je to, že chce od člověka, aby byl pořád statečný, pořád hrdinský, pořád to a ono, čehož člověk není schopen. Občas ano, ale nikdy ne tak, že by to bylo pořád. Myslím, že je velmi přesná charakteristika stoicismu. No a pak je jako karikaturou stoicismu, jsou třeba, stoicismus hrá obrovskou roli v osvícenství. Celá značná část osvícenského myšlení, revoluční myšlení
francouzské i americké, je vlastně stoické, je strašně ovlivněno stoicismem. Právě proto, že ve stoicismu našli ten požadavek rovnosti, svobody, ale zároveň může jaksi v té extrémní podobě, je asi nejlepším takovým odstrašujícím příkladem extrémního stoicismu je třeba Robespierre nebo vůbec ti hrdinové francouzské revoluce, kteří prostě tak trvají na tom, že se všechny neřesti musí vymítit, že nakonec je někdo musí zabít, pač už to dál nejde. Pač prostě se s nima nedá žít. Že? Jednoho vedle druhého ty revoluční vůdce nakonec museli zavraždit, protože způsobili takové krve prolití, že s tím se nedalo pokračovat. Tak tenhle ten titanismus, jo, právě u Robespierra nebo u Dantona najdete takové ta stoická vyjádření, jak ta vůle lidu, jak ta vůle lidu se nikdy nemýlí a musí, a ten nárok na toho jednajícího člověka, na toho politika, jako byli tihle dva třeba, je takový, že on musí nesmlouvavě likvidovat všechnu špatnost. A teď by do téhle souvislosti by ještě patřila také představa duše. A i ta má v té historii jakoby tu dvojí polohu, kdy je jednou viděna jako něco, co je všem lidem společného a k čemu všichni mají jakýsi přístup. A na druhé straně od jisté doby chápeme jako to nejvnitřnější, nejvlastnější, nejintimnější každého jednotlivého člověka. Tohle je důležité si uvědomit, když čtete staré texty, že až do jisté doby, vlastně do jisté míry ještě u Platona, duše znamená, to nejsem já, to je něco, co sice ve mně nějak působí, ale je to fakticky nade mnou, že ta duše je orgán, kterým člověk přistupuje k rozumu. A když staří mluví o tom, že se člověk má řídit rozumem, tak se tím nemyslí můj rozum, ale ten všem společný rozum, jehož ideálním ukázkou je geometrie. Význam matematiky, geometrie pro řecké myslitele spočívá v tom, že na té geometrii je vidět, že je jakási pravda, která je všem lidem společná. A není u úniku. Všichni musí uznat, že Pythagorova věta platí, neboť se jim to předvede. A tahle schopnost, jak si vidět, zahlédnout něco, co je všem nám společné a nezbytné, logicky nutné, to je význam duše právě ještě u Platona. A dokonce ještě u Kanta, některé myšlenkové pochody u Kanta předpokládají, že ten rozum, Kant nemluví tolik o duši, jako spíš o rozumu, ale ten rozum není můj rozum, ale je to ten rozum, který z nutností platí pro všechny lidi. Konec konců ten rozum logický nebo geometrický. Takže i tady v tom chápání duše je, jako můžeme v té historii vidět obrovskou změnu. Slovo duše původně souvisí s dýcháním, nejenom v češtině, ale ve všech možných jazycích, no, psyché, anima a tak dále. Všechny, vždycky to znamená ten princip života. Aristoteles rozlišuje tu duši rostlinnou, živočišnou a lidskou. Pro Aristotela duše sama je ten princip života, který je společný rostlinám, živočichům, člověku. A od toho je potřeba odlišit tu duši, která je schopná vnímat, tu zvířecí, a tu duši, která kromě toho je ještě také schopná myslet, rozumět, která je výlučným majetkem člověka. Tak ta
A od toho, od té jak si představit duše jako principu života, toho dýchání, přes jakýsi podíl na světovém rozumu, až po tu představu jakéhosi malého človíčka v nás, jakéhosi jádra naší jedinečnosti, individuality, osoby. To je jaksi historie, kterou prodělal ten pojem duše. Musíme si dávat pozor vždycky, když něco starého čteme, abychom si tyhle ty významy nepletli. To je podstatné, že? To podstatné je u Platona, stejně tak u Descartesa, u Hobbese, u Leibnice, u Spinozy, u Locke, u Spinozy je vždycky to, že jistý druh poznání je pro všechny lidi stejný. A na tom se má založit ta obec, protože to je něco, co všechny lidi spojuje. To je, když Spinoza píše etiku na geometrický způsob, more geometrico, tak myslí právě tohleto. Že jsou určité věci i v té oblasti té praktické filozofie, které nutně jsou všem lidem společné a tedy mohou sloužit jako základ té obce, který vždycky bude stejný. No a skončím tady tím slavným citátem z Obrany. Říká Sokrates svým žalobcům, nestydíš se starat se o peníze i o pověst a čest, avšak rozum a pravdu a duši, aby byla co nejlepší, o to se nestaráš ani nepečuješ. Takže ta duše je nakonec v tom řecké klasice je charakterizovaná tím, že to je to nejcennější, o co se člověk musí starat. To znamená přístup k té pravdě, k tomu pravému poznání, která je dostupná právě jenom prostřednictvím rozumu. Tak to je to, co jsem vám dneska chtěl říct. Děkuji vám za pozornost a za týden se tu uvidíme. Na shledanou.